snažil nehýbat, byl úplně nejlepší. To se musel hýbat. Takhle je to v pohodě. Hlavně máme tam nějak vlítnout mezi ně potom? No, hele, oni se radši ne, radši ty malý děti je, se bojí. Jsou dost malinký. Ty malý děti se bojí. Janou tu kusí. Já ne. A Jirka, kde to je Lucifer? Ježiši. Ne, ale to je hodnej. Radši je moc za to. To je hodnej. To je jako na tlačí. To musíte vidět ty, co jsou ty hrdinové, tak ty na ty trochu bafnout, jo, ale... Tadyhle ty malí, ty jsou rádi, ty budou rádi, že to vás. Neumím žádnou, já jsem všechno zapomněl. Rádi, jestli vůbec se pro ten malíček dojdou. No. To jo, no, když jo. Vidí to. Já si myslím, že to
maminka řekne za sebe. Já táta by mohl cítit. Kapinko, že se tě neublížíme. Thank you.